děda. Už je trošku starší. Košíček nemám. Tady jsem našel Jidášovi uši. A ty tady nechám. Tady jich je, ale... Pěkně. Ale ty dneska nechceme. Tak ten je, doufám, že bude zdravý. Krásný. A pěknou barvu. Super. Tamhle je parádní rodinka muchomurky červený, ale tam jich je teda. Jsou velký proti tobě. Snad to bude trošku vidět proti tomu sluníčku. No ty, tam jich je, fakt že jo. Klouzáček. Krásní klouzci. Jsme tady našli takový pěkný flek, kde je plno tady těch malých hříbečků. Tak to tady ještě prolezem. Ten druhý máš kde? Hned mi ho ukážeš. Ale nikomu to neříkej. Kde pak? No, skovanej, veď, ty vole. Ty vole.
Tak ten je krásný. Ty kokos. To je dobrý flek tady. Pěkný fakt. Je fakt nádherný. Tak to tady prolezem. Tam jsou zase klousci. Ale ty už teďko brát nebudu. Ale je tady fakt dost těch klousků. A pěkných. Vidím. Jsou všechny trošku nakousaný od těch myší. Tak ne, zaučkej. Tam to vypadá, že je tady pod tím jehličím zahrabaný nějaký týpek. Kouká mu jenom. Jo, to je houba. Krása. Vidíš, já ho přešel. Říkal, že když půjdu za tebou, tak něco najdu. Kolik jsem ani nečekal. Chtěl spíš ještě pařezy a sednout si na dva. Vím, že tady nejsou. Ne? Dobré. Škrtadlo proti tomu mimo. Od Krakena z Bushcraft Shopu. Pěkný. Právě tady to rychle ohřívá, lepší jak ty tablety. Na to můžu nalejt.
jsme se byli projít tady kousíček okolo. A my jsme našli další kusy, ty vado, už je nechcem. Tu poslední a už sbírat nebudem, protože už toho máme moc. Určitě cestou ještě najdeme, takže to ještě doplníme zbytek tašky, co ještě chybí. A končíme, jdeme k autu. Že super.